garáži jsme schopni vytisknout zákazníkům i zakázkový listy, což je pro nás velice důležitý, nemluvě o tom, že si je musíme zakládat a zákazníkovi předáme jeden z těch listů, kde jsou informace o tom, co budeme dělat. Jsme tam schopni vlastně dát veškeré informace o stavu vozidla, jaký je stav paliva, co v tom autě je, jestli je někde poškozen. To všechno nám ten zákazník podepíše a myslím si, že to je velmi důležitá věc. Vytvořit fakturu, dělá se to ze zakázkového listu, není tam nic složitýho, vidím cenu, můžu v tom různý věci měnit. Tak když jsme začali používat Profi Garáž, tak jsme zakázky dostali různě na papír, že v tom nebyl přehled, zakázky se ztrácely a nebyla tam ta zpětná vazba se zákazníkem, takhle zákazník má v ruce druhou část zakázkového listu a můžeme si pak kontrolovat, co jsme si zadali a co jsme udělali a provedli za práce. V podstatě pokud se chcete někam posunout, chcete působit jako profesionální servis, určitě je to jedna z cest, jak se tomu zákazníkovi přiblížit a jak to může působit opravdu profesionálně.